A dobrý den, dobrý den. Posaď se, vím, proč přicházíš. No víte, já bych chtěl tak nějak jako nahlídnout tak do budoucnosti. Hodně míříš vysoko. No. Vy nemáte zájem o mezinárodní dění? A tak jako víte, malinko tam občas zabrousím. Je, to jsem se bála. No a tak podíváme se do těch charet. Zamíchám na vás váš osud. Dobře. Žijeme z Vietnamu do Vietnamu. No, tam jsem chtěl jít na dovolenou. Máte strach, máte černé myšlenky. A tak zas, to nemůže tolik stát, ne? Miliony. Tolik? Musíte dávat pozor, aby nepřijeli Vietkong. Ale počkejte, ti už jsou dávno pryč, ne? Vaše budoucnost. Víte co, tak pojďme dál. Všechno se bouří. Ale ne, už zase. Ve vašem zájmu. V mojem zájmu, tak je to jako dobrý. Provláduje málo tisíc liber, ale tady vidím vaše světlo. Nezávislost. Takže se jako odstěhuju od rodičů a budu mít nižší daně. A odejdeš tam, kde žiješ, do Filadelfie. A tak to Filadelfie ne, to je dobrý. Ještě by to mohl být Concord nebo Lexington. A dohlídněte na toho Johna Samuela Adamse a nedělají takový kopičiny. Jo, na Adamse, jasně, na něho dohlídnu, on ať nedělá ty konflikty. Jo, dobře. Chcete se bránit? Nechcete se bránit? A tak já se budu bránit, ne? No, ale víte co, jestli by to šlo nějak trošku něco pozitivnějšího, takže bychom se tam ještě kouknuli, ať to není tak negativní. Dobře, lásko. Tady vidím velký špatný zlato. Překračuješ řeku Rýn. Ale tak Rýn, to je dobrý, ne, teďkom? V zimě. Tam si to nacpal do toho rakouského malíře. A teď to je nějaký minulý život, ne? Tvoje budoucnost. Ale teďkom... Vidím, slyším, poslouchám. Dál tam vidím nějakou amputaci. Počkejte, jako ruky? Paci, fík. Tak jo. A pak tady mají tu kanalizaci, konferenci. Jo, konferenci, jakože mě pozvou někam, to je dobrý, to je dobré. Ne? Ano, a vidím tam pána knírače a bulldoga. Jaj, a ten bulldog kouří. Kouříte? No, už ne. To není dobrý, lepší na jatra, slepičí polívka. Jo, tak to jo. Tady vidím vaše letadlo, hodně míří vysoko. Jo, to je ta konference, jak mě na ní pozvali, jak tam poletím. Vidím vaše světlo, to dali do toho robota. Počkejte, co tam vidíte v tom? Co tam je? Spadlo to. Počkejte, jakože... To je fakt všechno? Potom, co tam máte dál? To je červen zlato. A dál? Tam už jako nic? Vidím simulanty, nějaký americký, ne, český, plzeňský simulanty. Jo, no to je Amcon. Takže počkejte, to jako bylo celou dobu, to jako byly celoroční akce? No vidím nějaký anakonda, ano. Září anakonda. No jasně, tyjo, no tak to vlastně byl Amcon. A naši milí simulanti, toto všechno, co jste tady viděli, tak to nebyly věštby, to byly celoroční akce, které pro vás máme připravené. Navíc 5.5. budeme spouštět registrace na Amcon v Plzni a na ten se už moc těšíme a bude od 7. do 12. září 2025. Tak všichni přijďte a zažijete ještě víc, než jste tady viděli. Pastor je nejlepší, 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 pastor je nejlepší.